Vítám vás opět při poslechu a sledování našeho debatního klubu. Renesančními schopnostmi obdařený vědec, pedagog, neúnovný politický glosátor, milovník literatury a výtvarného umění Boris Cvek dnes bude debatovat na téma výtvarného umění s členem Sdružení výtvarných kritiků a teoretiků, literárním autorem a publicistou, akademickým malířem Janem Paulem. Co je dnes veřejnosti prezentováno jako výtvarné umění? A co to vlastně je? Čím se může výtvarník uživit? Respektive mělo by být výtvarné umění dotováno z veřejných prostředků? A jaká je identita českého výtvarného umění? Tak, já si myslím, že by bylo zajímavé si pokusit dohledat, co je umění. Co vlastně umění obnáší, co vzděluje, to teď směřuju jako k současnému umění, ale vůbec definovat si třeba pojem umění. Etymologicky za to umění od slova umět něco víc než ty druzí. A vlastně mít nějakou vlastnost, kterou ty ostatní převyšují. Co si o tom myslíte? Podle mého názoru v tomto by se umění podobalo řemeslu. Je dobrý řemeslník, něco umí, v tom převyšuje ty ostatní. Je to dobrý truhlář, je to dobrý klempíř, proto je řemeslníkem. Ale podle mě umění vyžaduje něco víc než pouze, nebo nechci říct pouze, jako kdyby řemeslo bylo něco nižšího, horšího než umění. Ale v umění, jedna z otázek kolem toho, co je umění, může souviset s tím, jestli je rozdíl mezi výtvarným uměním, poezií, nebo slovesným uměním, hudbou a další role umění v antice, dneska. Ale umění by mělo být, jakoby, podle mého názoru, něco víc než jenom to, že člověk něco umí. Je otázka, co umí. Do renesance vlastně byli tvůrci anonymní. Tam to byli ty řemeslníci. A vlastně vznikala krásná díla. A v renesanci vlastně byl nastolen pojem krásné umění. To je asi to, co si myslíte. Ale ještě před tou renesanci bych řekl, že je nějaký rozdíl mezi ikonami třeba a mezi střechou nebo s řemeslně udělaným stolem, nábytkem, klempířskou prací. Já si myslím, že u umění už od kreseb na stěny v jeskyních, od řekněme velice prehistorie do prehistorických, že v umění šlo o prožitek. To je strašně důležitá věc. U té židle nebo u toho okapu mě spíš zajímá služba, funkčnost, kdežto ta služba, ta funkčnost umění je, aby mě umožnilo něco prožít. Tak já si myslím, že ten pravěký lovec, který vzal ten opálený kus klacku, chtěl vyjádřit něco, co prožil. Co prožil a chtěl, aby to prožili i ostatní s ním. A aby to prožili s ním i ostatní. Čili tam už vlastně někde v těch jeskyních u toho pravěkého lovce vlastně se dají dohledat vlastně první snahy o sebevyjádření a o sdělení toho sebevyjádření ostatním. A teď další otázka pro mě, související s tím, co je umění a s tím, k čemu jsme se teď dostali, je otázka, proč by to mělo být důležité? Uh-huh. Já si vzpomínám, jak Karel Popper někde psal, jako strašně zklamalo moderní umění tím, že se chce vyjádřit, že není přece nic banálnějšího, egoističtějšího, sebestřednějšího, než se pokusit vyjádřit. Většinou to, co člověk jako má v sobě a chce vyjádřit, jsou banality, hlouposti, zaslepenosti. V čem je teda to vyjádření nebo ten prožitek tak důležitý? A já bych tady ještě nadhodil takové téma kvality života. Ve zdravotnictví se nesmírně dlouho, nebo proč je to, proč i pro moderního člověka by to mělo být důležité. Ve zdravotnictví se velice často
mluví o tom, že nestačí jenom život prodloužit, ale je zapotřebí zajistit určitou jeho kvalitu. Uhum. Dlouhý život, který nemá dostatečnou kvalitu, nemůžete se hýbat, trpíte. Ztrácí smysl. V práci a ne, není, už to i Světová zdravotnická organizace takhle definovala a pochopila. A já bych šel dál. Stačí jenom se hýbat, stačí jenom jíst, vyměšovat a mít tady tyto základní životní funkce, nebo je tam zapotřebí nějaký prožitek. Je kvalita života daná prožitky a není třeba funkcí umění to, že nám může ten život nesmírně zkvalitnit. Obohatit, prohloubit. Tady vlastně se dostáváme k otázce vlastně identity a původnosti umění. Už v podstatě přesadná, že? Protože vlastně tedy u toho pravěkého lovce byla touha vyjádřit prožitek. To znamená, on už tehdy čerpal z nějakých vnitřních subjektních dojmů, pocitů, který chtěl sdělit nějakou obecnou formou. Dělal to tak, jak to uměl. Že? Čili tady máme jeden obsah v umění a to znamená, že ta tvorba vychází prostě z vnitřních prožitků, z hloubky a tady už vlastně se dá říci, že vychází z hloubky prožitého života. Ale nemusí vždycky, může to být i balast, může to být jenom hra na umění. Já si myslím, že to je tak, že jak kvalitně ten autor žije jako člověk život, tak vlastně potom vypadá jako jeho tvorba. Jo? Je otázka, co potom je ta kvalita toho života, že? Protože když si vezmete představu kvalitního života, třeba podle vzorné dívčí školy z 19. století, tak tam on sice bude kvalitní v tom, že bude takzvaně mravný, nebo nebude používat prostá slova. Já myslím hloubku prožitku. No. Prožitku, jako emoce. Jo? Ale samozřejmě, Bohumil Kubešta dával rozkazy na lodi, zabíjel lidi, jo? Střílel dělem. Byl dobrý malíř český, který zajímavým způsobem prostě těžil z kubismu, Picassovského. Takže mám spíš na mysli jako tu intenzitu toho cítění života, jo? Než jako žít život podle prostě nějakých jako škatulek, podle nějakých norem, jo? No, protože vlastně to byla bohéma, že jo? V podstatě to byla bohéma, která cítila velice hluboce, do hloubky, do morku kostí. Oni žili bohémsky a vlastně narušovali určitý tabu v té společnosti tím, že se chovali vlastně tak, jak se chovali, že jo? Že chodili hezky oblíkaný, ale vlastně žili tak, jak cítili. No a to je ale, já si právě myslím, že každé slovní vyjádření, jako třeba hloubka prožitku, intenzita prožitku, žili tak, jak cítili, nebo tady tyto věci, nemohou vystihnout to, o čem to umění je. Jo? To, o čem ten skutečně kvalitní život je. Já mám pocit, že právě jediný způsob, jak si odpovědět na otázku, o čem je skutečně kvalitní život, je právě to umění. To umění je neustále hledání a proto musí být tak komplexní a složité. Nestačí říct nějaké slovo, je to silná emoce, je to hluboký prožitek, jo? Protože to se nakonec dá zbanalizovat a říct o čemkoliv. Jo? Že vlastně vy musíte, aby člověk pochopil umělecké dílo, tak musí ho vnímat velice komplexně. Čili tam musí být ještě vlastně záměr. Jo? To si myslím, že právě se vyděluje v tom krásném umění, nebo umění se odděluje od těch řemesel, že tam je nějaký záměr toho autora. To znamená, nejsou tam samozřejmě jenom ty emoce. Tak u řemesla je taky záměr udělat třeba dobrou židli, aby ta židle vydržela, nespadla. Kam ten záměr směřuje? Ten řemeslník nechce reflektovat svět. On má záměr udělat tu židli pro toho zákazníka nějakým způsobem, aby se mu třeba líbila nebo tohle. Ale já si myslím, že v tom umění nebo ta snaha těch umělců je nebo byla reflektovace, to znamená odrážet vlastně nejen vlastně vnitřní pocity, své subjektivní pocity, své emoce, ale ještě vlastně jakoby nějak je konfrontovat prostě s tou realitou, která je obklopuje. No, podle mě z dnešního pohledu, protože to umění vždycky bude chápáno svou dobou. Hegel chápal nějak dějiny umění, umění své vlastní doby svými vlastními, řekněme, myšlenkovými schématy, které byly dané v té době, jo? A dneska jsou nám třeba už cizí. A já myslím, že dneska by se ta otázka dala tváři v tvář konzumu, tváři v tvář jakési vyprázdněnosti života, kdy my máme všechno, jako to materiální, řekněme, máme stále delší životy, stále jednodušší životy, ale stále plošší životy. To je výdobytek osvícenství, že? To je vlastně
průmyslové revoluce. A... Jeden z možná nežádoucích produktů, tady ta plochost určitá, kterou asi nikdo nechtěl. I když se říká už o filozofovi Humeovi, který byl jeden z takových hlavních anglických osvícenců, že se strašně nudil. Jo. Že jeho život byl strašně naplněný nudou, protože v té jeho, řekněme, čiré racionalitě nebyly ty silnější prožitky. Ale dneska bych třeba celkově umění, protože podle mě je velice zhoubné tvrdit, že umění začalo v roce 1970 nebo 1960. Jo, jo. Takže celkově umění bych vnímal jako právě to hledání nebo pokus, snaha najít a ukázat a naučit se, co to je kvalitní život. Prožitkový život. Otázka všem je... Jak se vyrovnat s tragédiemi, se smrtí, jak se vyrovnat s láskou. To je velmi krásný, ideální pohled. Já se nebráním tomu. Ta otázka je, co z toho dneska zbylo, z těch ideálů. Co z toho dneska zbylo v situaci, kdy teda, jak jste říkal, a já se s tím i stotožňuju, máme prostě ta společně konzumní, je to založeno na konzumaci a mít vlastně ty věci. Otázka je, co z toho tady zbylo a do jaké míry vlastně může současný člověk, žijící v této době, taková, jaká je, rozumět výtvarné umění, že jo? No já si v tomto smyslu myslím, že jednak v umění obecně, nejenom ve výtvarném umění, ale v umění obecně, ve slovesném umění, v hudbě se za posledních 100 let stalo strašně moc. Jo, byl to nesmírně překotný vývoj nebo překotný děj. Zrychlený vývoj. Strašně moc nebo nesmírně moc různých izmů nebo směrů. Obrovská intenzita vzpoury proti, řekněme, akademismu. A technologií taky, že jo, růst technologií, to je různých prostě vlastně, to souvisí vlastně s tím technickým pokrokem. No, ale... Na který se vždycky ten umělec snažil nějakým způsobem, vlastně každý umělec v nějaké době vlastně pracoval s tím, co měl, jo. Pešánek, významný reprezentant světový kinetismu, ten řekl, že kdyby Rembrandt znal žárovku, tak by vypadalo jeho umění jinak. Že vlastně jako ten každý umělec nebo umělci se vlastně těžili z těch technologií a z toho pokroku, co bylo. Že? Z těch, to všechno vlastně jim utvářelo možnost výrazových prostředků, že? A tvorby. Vlastně, no. Akorát jednak to, co se stalo s technologiemi za posledních, řekněme, 40 let, je naprosto bezprecedentní. A zdá se, že technologie nás spíše vzdalují tomu životu. Jakoby umožňují nám více hodit za plentu všechno to bolestné, řeřavé, hrozné. A vidět, dívat se na věci přes televizní obrazovku, když to tak řeknu, kdy se vlastně ze smrti stává jakási kuriozita. Takže i s tím souvisí určitá posedlost tou zkázou. My jsme se o tom bavili, když jsme byli spolu. Proč je tolik naposledy spolu v Praze, proč je tolik umělců posedlých jakoby zkázou světa. No, různými patologiemi. Různými patologiemi. Vlastně to je vystřízení z moderny, bych řekl, protože moderna byla velmi nadchutná vším, co bylo nový, že jo, vlastně v podstatě. No, ale... Technikou, že jo, italský futurismus, ideologiemi, že jo, komunismus, fašismus prostě. A dneska teda říkáme, že vlastně ta společnost a ten, že to je tak všechno přetechnizované, že vlastně dochází k tomu paradoxu, že se začínáme ztrácet. Že vlastně jakoby se ztrácíme v tom, v té rychlosti toho směřování a toho vývoje, že se začínáme máme ztrácet vlastně osobní nějakou integritu nebo osobní... No, jedna z těch věcí je určitě ten reálný život lidí, který je mnohem jednodušší a já si myslím, že kdyby lidé viděli umírání kolem sebe, tak se na něho nebudou dívat v televizi a nebudou ho chtít vidět. Jo. To je jedna z věcí. Tak je umírání vlastně. Že? No ale kdysi to bylo běžnou, i takové to strašlivé umírání. Jo. Když si vezmete sociální romány, kde, já už nevím přesně v kterém románě to bylo, ale je to jeden ruský romanopisec, kdy se do mě úplně vrylo, jak tam někdo z rodiny umíral na tuberkulózu, rodina celá bydlela v jednom pokoji. Ano. A teď to neustále kašlání, jo? Jo. To nevyspanost těch lidí, jo? Napětí, no hruza. To jako, to,
To si dneska nedobereme představit, ale jedna z věcí, která mně se zdá hodně důležitá, je i určitá vyčerpanost těch změn z toho obrovského překotného rozvoje umění nebo nebo přeměny umění, která se zakademizovala. A těch možností vyrazených, že jo? Taky no ale hlavně, že už není podle mě zřejmé a jasné, co to umění je. Vlastně kdokoliv, cokoliv řekne, že je umění, ať už teoreticky, nebo jako umělecké dílo, tak cokoliv může být umělecké dílo, cokoliv umění může být jakkoliv. Kaselského veletrhu světového výtvarného umění v roce 92 mělo umění je to, co za umění je prohlášeno. A nebo potažmo umění je to, co za co umění prohlásíme. Ano. Čiže to je absurdné. To je absurdita. Vlastně. Tam je totiž strašně důležitá ta vazba jednak na ty prožitky. Já když si vezmu ještě býtníci, kteří vlastně přišli s koncepcí umění absolutně nemasového, absolutně, řekněme, autentického, vyloučeného někde na okraji společnosti, že jak hluboce za svým uměním šli navzdory tomu, co kdo říkal, jo? Navzdory nějakým prostě velkým nakladatelským domům a velkým trendům a tomu, co říkali autority a davy, prostě šli za svým v té hrůze a v té bolesti těch svých vlastních prožitků, kdy se třeba Ginsberg musel vyrovnávat s tím, že jeho matka je vlastně šílená a velice strašně a negativně šílená, nešťastně. A to je jeden z těch, jaké prožitky dneska vyjadřovat? No právě, jestli se děje, to, co jste teď říkal, jestli se něco takového děje v soudobém umění, v tuto chvíli, v této společnosti, no, v tomto světě. No pokud jsme na poli umění. Pokud jsme izolovaní od těch opravdu tvrdých, drsných prožitků, pokud vlastně program našeho života je mít se dobře a utéct vlastně, už neumět ani milovat, ani přátelství, které nějakým způsobem bolí, rodinné vazby. Ani umírat vlastně. Ani umírat, prostě nic z toho. A vlastně už jde jenom o to, jako být happy, jo, a tak nějak ten život zkonzumovat a prožít, tak tam už není ta kvalita toho života, už není co vyjádřit. Jo. Ono se vlastně brání i těm emocím, že vlastně dneska třeba to dítě vlastně by se mělo pořád radovat, pořád by mělo být veselé a už je najednou divné, že je třeba smutné. Ano, přitom je to naprosto... Tak se mu třeba i napíšou pilulky. Ano, jsou takový psychofarmáka jsou nejpoužívanější léky v západním světě. A čili to je jedna věc, přesně tak. A další věc je podle mě také ideová. My jsme dneska v situaci, kdy, aspoň mám takový pocit, nedovedeme pořádně ideově uchopit ani co jsme. Nemáme nějaký, já nejsem obhájící nějakého uzavřeného filozofického systému, který dá odpovědi na všechny otázky. Jo. Ale jsem proto, aby se více uvažovalo komplexně. Dneska, když tak řeknu, když bych to vyjádřil takovou, hudebníci nevědí, co dělají výtvarníci, ti nevědí, co dělají vědci, vědci nevědí, co dělají antropologové. Úzus umělce bych dneska řekl právě, že to je úplně obráceně, jako od toho, že oni, já bych řekl, že jako nevím, odkud jdu, nevím, kdo jsem a nevím, kam jdu. Jo? Že to je úplně obráceně, to té otázky, odkud přicházíme, kdo jsme a kam směřujeme. Ale on to nepotřebuje vědět v okamžiku, kdy nemá žádné prožitky. Nic ho netlačí k tomu. Jo? Nic opravdu, protože ten svět v okamžiku, kdy to prožíváme povrchně, kdy vlastně se nemusíme vyrovnávat s nějakými opravdovými problémy, tak ten svět je opravdu prázdný. Jo? A dokonce i ty problémy potom se schovávají tak nějak divně, že musíte předstírat, že jste šťastný, nebo jo, how are you, I'm fine. Jo? Prostě jo, takový jo. To prostě... Na druhou stranu, když si vezmete třeba biznis, nebo takový poctivý biznis, nebo poctivé řemeslo, nebo přírodní vědy, takové vrcholné přírodní vědy, tak tam se třeba nesmírně hodnotí a cení, že člověk jde přes těžké překážky za něčím. Že dlouho mu to trvá, že je vytrvalý. Já jsem tohle očekával i právě od umělce, od umění. No, ale tam od umělce, že právě tímto touto cestou půjde. Jo? Že a tady bych řekl, teď bych, mám pocit, bych to mohl rozdělit na, že jsou dvě věci, nebo dvě alternativy. Nesení údělu, uměleckého údělu, životního údělu, anebo nesení role. To znamená zaujímat roli v tom uměleckém provozu, nebo prostě na tom, dneska se tomu říká umělecký provoz. To mě dřív to byla výtvarná scéna, to je taky zajímavé, že to je provoz. Že jo?
Protože ono automobilový už, provoz ono a máme umělecký. Ono už z toho nic jiného nezbylo, než ten provoz, podle mě. Jo. Jo? A to, co by vlastně to rozdělení, ta distinkce, o kterém mluvíte, je vlastně daná mírou autenticity. Protože role není autentická, role je vlastně, že máte masku a ve skutečnosti jste úplně někdo jiný a na tom umění vám nezáleží. To je jeden z takových věcí, otázek, kterou já si kladu i v souvislosti s tím biznisem nebo v souvislosti s přírodníma vědama. Tam by měla být otázka, jestli ti lidé by to dělali dlouho pracně, jak to říkalo Marie Curie, že dolovala ty prvky z té uranové rudy prostě vlastníma rukama a strašně dlouho nevěděla. Riskovala. A nevěděla vůbec, jestli, jak to dopadne. Jestli to dopadne tak, že dostane Nobelovu cenu. Ono se to mohlo ukázat úplně špatně. Že potřeba mít odvahu. No, ne, možná, ale já mám tu otázku jinou. Dělal by tohle někdo v tom uměleckém provozu, šel by za uměním, kdyby ho za to nikdo neplatil? Rozumíte? Jestli je to jenom nějaké zaměstnání, ve kterém si odbudu svoje, hraju tu roli, mám tu masku, anebo jestli je to něco, jakoby povolání a poslání a riskuju i to, že abych byl věrný nějakému ideálu, nějaké životní cestě, která se nakonec může ukázat, že je pravdivá, nakonec můžeme mít ještě více peněz a ještě mnohem větší společenský úspěch, jo? Tak je to třeba... Víte, já jsem ještě vyrostl na literatuře, o životopisech umělců, kdy ti umělci něco obětovali, i když to zní velice s patosem, a nebyla tam ta role, byla tam to, že oni žili tou tvorbu, žili pro tvorbu, že ta tvorba byla jejich život. To prvotně a zásadně. A to, že jestli prodají, neprodají, to bylo až prostě na tom druhém místě. No já... Takže já tak jako vnitřně pořád jak si toto očekávám, jo? Že to je odpověď na vaši otázku, jestli by to umělci dělali, kdyby nebyl placený. Tak jsou umělci, kteří si myslím, že by to dělali, a jsou umělci, kteří by to nedělali. To je velice individuální, bych řekl. Ale faktem je, že dneska ta výtvarná scéna je tak velice strukturovaná, atomizovaná, že a ten vliv globálního působení, trendovosti a všech těchto těch věcí, to je to, co se stalo už v té renesanci, že vlastně najednou z toho anonymní tvůrce se vyčlenilo jméno a vlastně až přes tu modernu a najednou tam byl ten kult toho umělce, kult toho tvůrce a jak si se začalo ztrácet to dílo samo. Jo? No jenom, že ti umělci už v té renesanci, ale dlouho ještě do Beethovena, tak byli nesmírně silné osobnosti. A ta šlechta, nebo ať už to byl vysoký klérus církevní nebo světská šlechta, s nimi podle toho jednala. Jo? Michelangela, který odporoval papežům, mohli papežové dát kdykoliv stít, zavřít a oni mu umožnili, aby se s nimi hádal, aby trucoval. Karabáčo se taky nechoval moc slušně. No tak určitě. Přesto byl... Ono se ale tehdy zase na druhou stranu věřilo v to, a já tomu do značné míry věřím dodnes, že v tom životě toho umělce a projevu, v tom, co on dělá, je něco geniálního, je něco božského. Čemu člověk nemůže čelit nějakou primitivní, hrubou, hloupou silou, co naopak potřebuje získat a vtáhnout do svého života, aby ten jeho život měl tu správnou kvalitu a ten správný smysl. Zvláštní nebo zajímavé je, že v přírodních vědách se do dneška v genie věří. Jo? Do dneška... V hudbě taky. V hudbě už si nejsem tak moc jistý a mám pocit, že obecně v umění se... Slovo genius no, vytrácí. A vytrácí se podle mě díky tomu, že se jednak odřezáváme od minulosti. Pro přírodní vědu je Newton a vždycky bude stále obrovský fyzik. Pro současného umělce třeba Rembrandt neexistuje. Nebo já jsem zažil i situaci, kdy studenti českého jazyka a literatury prostě přišli a divili se, jak můžu číst drama ve verších, čili Shakespeara. Prostě to pro mnoho lidí je vyřízený a vlastně literatura je česká literatura. Tak jak pro výtvarné umění je vyřízený celý 19. století v podstatě. No ale podle mě to není dobře. Jo? Já jsem původně a svoji profesi stále jsem přírodní vědec a v přírodních vědách prostě jednak se nesmírně cení v těch v nejvyšších patrech přírodních věd šíře
záběr, že ten člověk není specializovaný. Většina těch gigantů přírodních věd... Čili rozhled vlastně. Do dneška většina těch gigantů přírodních věd, kteří umírají teďka, tak třeba znají umění. Jsou filozoficky vzdělaní, píšou divadelní hry, jo. Opery tvoří. Já zrůzo zjišťuji, že mnozí studenti na vysokých školách uměleckého směru neví, kdo to byl Ferlinghetti, neví kdo to byl Roman, nečetli třeba On the Road na cestě. Ferlinghetti je nedávno. A to, že někdo z mladý nečte dneska On the Road, to se mi zdá úplně neuvěřitelné. To potom už znamená, že už žijeme, řekněme, v cyklu 10 let, a ne 50 let. Jo? A skutečně, se mi to, skutečně se mi to stalo. Jo? Jsem vracel se ze Švýcarska v autobuse s jednou mladou studentkou a ta skutečně nevěděla vůbec, kdo to je. Takže ono jde vlastně také o tu šíři vlastně záběru jako vhledu do různých prostě souvislostí. A teď je také otázka, druhá otázka, je-li schopen současný divák rozumět současného umění, že jo, které tedy jaksi, když jsme řekli, se jaksi oprostil od vnitřního prožívání, jako od snahy vyjádřit nějakou hloubku života. Jo. Co tedy vlastně zbylo? Jo? Co tedy vlastně zbylo k tomu, co lidem vlastně nabídnout, co jim vlastně ukázat? Jo? Na co do těch galerií mají chodit? Jo? A jaký máte vy z toho pocit? Nebo ta odpověď vaše na tu otázku? Co z toho zbylo? Co z toho zbylo? Když bych to vyjádřil hodně a hodně absurdně, tak hromada dlažebních kostek v muzeu, dneska muzea vlastně slouží k uchovávání vlastně odpadu v podstatě. Je opatřena cedulkou, že toto je, samo sebou se rozumí, že to je umělecké dílo, protože to je v muzeu moderního umění a je tam autor a není to hromada kostek, je to opatřeno nějakým názvem, jo, třeba kopec. Jo. Ale za zdí toho muzea je stejná hromada dlažení kostek, kterou tam dlaždiči poskládávají jednu vedle druhé. Čili můj osobní dojem je ten, že umělec, současný umělec by se měl snažit nebo mohl snažit nabídnout téma, nová témata. A nebo vlastně staronová témata, protože v podstatě umění pro mě vždycky bylo o člověku. Sochařství bylo vždycky o figuře. Čili téma, já myslím, že současnému umění chybí téma. No, když jste mluvil o té hromadě dlažebních kostek, to je vlastně určitý plod toho vývoje nebo změny umění za posledních, řekněme, 100 let. A já si myslím, že jedna z nejdůležitějších věcí, která nás čeká, je znovu pochopit avantgardu, co se to vlastně stalo. Hmm. Jo? Ono to určitě mělo smysl. Já jsem byl dlouho odpůrcem, řekněme, moderního umění. Pak jsem se s ním blíže seznámil a poznal jsem ho. A poznal jsem ho a přijal jsem ho jako vzpouru proti akademismu. Hmm. Jako vzpouru proti měšťáckému umrtvení a jako navázání. Což ta moderna byla vlastně, že jo? To byla reakce na ten akademismus. Já jsem to našel přímo u Apollinera, že jejich program je vrátit se. Jo. A oni se často vraceli ještě k primitivismu, že jo? Mnohem staršímu, než je to, řekněme, klasické západní umění. Nicméně, jaký to mělo smysl? No, podle mě to byl právě ten útok proti akademismu, zjednodušeně řečeno, a vrátit se k umění, ukázat člověka třeba deformovaného, ukázat člověka, který není dokonalý, měšťácký výplod, tak my už si nedovedeme tu dobu pořádně představit, jak tehdy lidé žili. Hodně krásně, to je třeba v Kronikově Pickwickova klubu, v Kronice Pickwickova klubu od Dickense a vůbec i v jiných románech té doby. Zdá se mi, že vlastně avantgarda je pokus vrátit se k minulosti, ke skutečnému umění, tak jak ho ještě vnímal Goethe, jak ho vnímali Rembrandt. Jo, třeba v německém expresionismu bylo velmi silné téma. Ano. I když Otto Dix a Kirchner a ty postavy byly zalucené, ale tak bylo tam vliv kubismu. Čili
vlastně vliv kubismu byl v tom, nebo ta moderna znamená to, že najednou se stalo to, že tady ten obraz, orámovaný obraz, má sám o sobě hodnotu. To znamená, už tam není ta přímá, už tam není snaha, jak si odrážet to, co vidím, protože to už byla fotografie, to už začala u mě fotografie, ale najednou prostě už nešlo odrážet vnější svět, spodobňovat vnější svět, jo? Tak jak to dřív bylo, že mědi tisky a rytiny vlastně sloužily místo fotografií v podstatě. Oni dokumentovali nějaký děj, nějaký příběh. Jo? A jak se to dílo se samo vyčlenilo a stalo se vlastně jakoby estetickým zážitkem nebo estetickou kvalitou samo o sobě. Že? No a kubismus samozřejmě narušil tu formu, že? Čili vlastně třeba do toho německého expresismu, ty němečtí expresionisté to přijali, tu kubistickou formu, ale tematicky, obsahově se snažili vyjádřit vlastně bídu ulice, že jo, kavárny, prostě bylo tam militarismus, že jo, ale tak jako by to furt, nebo stále se vyvíjelo, nebo snažilo neumožnit tomu umění uváznout v akademismu, jo. Další nový krok, další nová provokace. Až to skončilo u té hromady dlažebních kostek. A dneska dalo by se říci, že největší provokace by bylo, kdyby někdo namaloval něco jako Rembrandt a donesl to a řekl by, to je dnešní nové autentické umění. No ale takhle se maluje u Zdenka Berana. Ale když to teda samozřejmě přehnul, které je atelier, kde je zaměřená realistickou malbu. Ale já si nemyslím, že Rembrandt nebo tak... Že jde jenom o tu formu. Jeho síla je realistická. Ne, o to vůbec nejde. Jde o tu formu. Jde o to, že kubismus i všechny ostatní předchozí, řekněme, směry avantgardy a moderních umění měli nějakou koncepci, jo? Nějaký důvod, prostě byla kolem toho nějaký zdůvodnění, proč oni najednou změní, proč rozbíjejí objekt. No a co je důvodem dnes? No, co je vlastně důvodem, proč umělci vlastně tvoří? No dneska by... Proč se vystavuje? Kvůli těm prožitkům. A dneska jsme v krizi jakoby několikanásobné. Čili lidé to už nepotřebují? Já si myslím, že to spotřebují, protože ta kvalita života prostě trpí. Jo. My takhle žijeme krátkou dobu. Tragédie je, že ten milionář nebo ten bohatý člověk jde do supermarketu, postaví si vilu za několik desítek milionů a jde do supermarketu a koupí si tam reprodukci. On nejde do galerie, aby si tam koupil originální. A řekněte mi, jestli ten milionář, záleží taky jak kdo, jestli ten milionář je aspoň z desetiny tak vzdělaný, jak musel být šlechtic před nějakými 100 lety. Jo? Co musel mladý šlechtic všechno umět, nejenom jízda na koni a šermování a tak dále, ale plynně třeba, já nevím, teď si budu vymýšlet, umět plynně mluvit 5 jazyky, mít načtená díla, konverzovat o Moliérovi, o tamtom, znát teologii, znát dějiny diplomacie, jo? To nemohlo být žádný primitiv. A i když mnozí z nich jako povahově nakonec primitivní byli a zhrubli a to vzdělání se na nich nějak nepodepsalo, ale jako věděli, že žijí v určitých standardech určitého způsobu myšlení a vážení s něčeho a věděli, že umělecké dílo má mnohem větší cenu než nějaký peníze. Nebo než auto. Takže nebo než ne, auto. Ne, to auto ne, tam ne, nereprezentovalo auta jako dneska, ale prostě tam reprezentovala originální díla, umělecká díla. Že? Ano. Vlastně. A já si myslím, že dodnes to mnoho lidí má, že i těch bohatších, že jde o to, nakolik opravdu dokázali to umění, nakolik jsou vzdělaní, nakolik si váží svého vnitřního života a zabývají se jim. Jo. Ono není pravda, že lidé by dneska jako netrpěli. Jo. Určitě ne. Mimochodem, proč je ta taková obrovská era používání psychofarmaka? Jeden argument je, kdysi nebyla psychofarmaka, dneska jsou, tak proto je dneska lidé berou. Jo. Možná, že by brali i kdysi, ale já si myslím, že kdysi k tomu psychologickému uvolnění života právě sloužila konverzace, že se lidé více sdíleli, umění, jo? Zabývání se tím, že člověk, aby pochopil svůj vnitřní svět, tak třeba zejména v mládí četl filozofická díla, teologická, chodil do divadla a všechny tyto věci. To nebyla jenom otázka nějaké prestiže, že já ukážu, že někam patřím,
nebo že já ukážu, že něco mám, ale člověk přece nemůže sám sebe v naší západní civilizaci nějak poctivě pochopit a uchopit, pokud se odřízne od věcí, které vyrostly z vnitřního života. Třeba pokud se odřízne i od bolesti, nebo od prožívání smutku, nebo no, ono to nejde. Od prožívání bolesti. Ono to nejde, to je jenom zdánlivě. Který řeší ty psychofarmaka. Nějaký řeší nějakým neurotickým únikem, nebo něčím prostě, nějakou lží, nebo... Ale to nejde jako ten život úplně sploštit až tak, aby byl úplně neproblematicky sploštěný. Čili ono jde vlastně také o kvalitu, úroveň vlastně komunikace mezi umělcem a tím divákem, že jo? Čili vlastně to je otázka srozumitelnosti, ne? Jako současného uměleckého díla nebo současného umění. Do jaké míry, jak vypovídá, co vypovídá? No, byla by dobrá otázka, jak ono samo rozumí samo sobě a jak ono je schopno říct a zdůvodnit, proč by to mělo být důležité, proč by člověk měl se tím zabývat. Jo? Já tohle znám z doby, kdy ve slovesném umění, kdy můj otec odbíral literární obtýdeník Tvar, a já jsem ho tehdy četl někdy kolem mých 18-17 let, a já jsem prostě postupně začal zjišťovat, že tam není nic, kvůli čemu bych měl ztrácet čas jednu jedinou minutu to číst, a přitom je to, jsou to hory slov, písmen, peněz daňových poplatníků, spousta lidí kolem toho s tím spojila životy, jo? Čili určitě to budou hájit do krve a budou říkat, že je to smysluplné, ale nemělo by se prostě tvrdit a říkat, že když se člověk rozhodne dělat nějakou kulturu, živou kulturu, že živá kultura, čili současná kultura, je vždycky ta správná kultura. Jo? To určitě ne. Jakmile zmizí nějaké kritérium, jakmile zmizí... Otázka je, jestli ty kritéria máme. No, ona ta kritéria musí vznikat v debatě, ve střetu názoru. My nemáme třeba pořádnou literární kritiku. Nebo myslím si, že ani výtvarnou. Jo? Aby se vedly ostré polemické boje o to, co je vlastně umění, jestli toto umění je dobré nebo špatné. No, to... jsme u otázek kritérií, třeba z kvality, co je kvalitní umělecké dílo nebo co není. Že jo? Ve chvíli, kdy máme, že umění je všechno, za co umění prohlásíme, tak vlastně to je prosto všeho jakéhokoliv kritického náhledu nebo uvažování. Že jo? Byly určité pokusy vlastně. Já osobně si myslím, že pokud někdo bere umění vážně, a já se třeba považuji za člověka, který ho bere nesmírně, smrtelně vážně, tak se třeba musí být schopen naštvat. Jo? Musí být schopen jako opravdu být zhrozený něčím, co se za umění jenom... Jakože tam, protože tam něco třeba nenachází. No, anebo... Ale to je taková otázka, jestli je schopen přijímat. Anebo... Vysílač a přijímač. To taky, ale... Měli se vysílá, divák přijímá, ale současně do toho přijímání něco vkládá. Že? Ale pokud jako člověk je přijímač v tom smyslu, že... jako musí přijmout všechno, a tak je to lhostejnost. Jo? To je jako, tam už není rozdíl mezi tady tímto přijímačem a lhostejností. A mě třeba takový signál zásadní je o tom, že to umění je falešné, jak je to snadné, jo? Jak je to rozmnožené, jak prostě třeba v literatuře, ví to, myslím, ale i ve výtvarných uměních existují servery online, kde vlastně lidé si můžou vystavovat svoje díla, psát svoje básničky. Tak to byste se divilo, kolik prostě různých, neuvěřitelné množství různých básní a výtvarných děl existuje. A vlastně já bych skoro řekl, že už víc výtvarných děl, i slovesných děl, než čtenářů nebo diváků, kteří by se na ně byli ochotni dívat. To ano, ale ten výtvarný provoz, kdybychom se zase vrátili teda k výtvarnému umění, tam prostě fungují určité rozkastování nebo určitá diferenciace. To znamená, jsou různé kvalitní galerie a jsou různé jiné méně kvalitní galerie. Teď co zaručuje tu jejich kvalitu? To znamená, třeba dneska je to tak, že ta kvalitní galerie je ta galerie, která vystavuje současné umění, vystavuje mladé umělce, zúčastňuje se veletrhů mezinárodních se současným uměním. Jo, čili dostává ten punc. Je to posvěceno kurátor, je to posvěceno médii, je to vlastně jako... Ale já bych chtěl se ještě vrátit k tomu, že tam musí být ta
kritika, ten boj, jedně tak může dojít k nějakému tříbení a změně. Já si třeba, i když to pro Van Gogha bylo hrozné, ale já třeba chápu to, že ho odmítali, jako výraz toho, že jim na umění záleželo a nebyli schopni připustit, že taková patlanina, kterou dělá on, může být vystavována v nějakých galeriích. A pak muselo dojít k nějakému boji, jednak on sám musel zůstat tomu věrný, což je nesmírně obdivuhodné přes to všechno utrpení. Čili je to o nějaké té kvalitě, o těch prožitcích. Nešlo mu o to, aby někde ho někdo obdivoval na prvním místě, aby na prvním místě někdo mu dával nějakou almužnu, aby se před někým sklonil a hrál nějakou roli, řečeno vaší terminologií. A druhá věc je, že tady tato opravdovost musela taky změnit uvažování i těch výtvarných kritiků, teoretiků, a najednou se do té galerie dostal. Jo? A dneska je to jeden z nejuctívanějších malířů. Jo? A toto je to důležité. Pokud je všem všechno jedno, tak nemůže být příběh Van Gogha. Nemůže být nespravedlivě zneuznaný umělec, a ten nespravedlivě zneuznaný umělec nemůže jít za svým cílem navzdory všem, protože všechno je jedno. Takže nám chybí individuality. Celé individuality, kteří mají odvahu dělat si svoje. Odmítnout. Jo. Odmítnout současný stav. Nebo ne, ale třeba i odmítnout toho Van Gogha. Jo. Třeba i být, řekněme, konzervativní. Já si vzpomínám na jednu z nejslavnějších bitev ohledně umění, a to bylo spojené s francouzským divadlem, kdy Victor Hugo začínal zavádět romantické divadlo. Nám se dneska zdá neuvěřitelně klasické a strnulé to Hugovo divadlo. Ale tehdy oni vnímali ten rozdíl nesmírně mezi jejich klasickým divadlem a Hugovým. A tam normálně ti lidé se rvali v tom divadle, jo, ti diváci. Jo. To byl celospolečenský problém, jo, to pojetí divadla. A těm lidem na to tak Hugo tohle bylo uměním. Tam byl tvůrce ten právě, kdo přináší ty emoce, kdo přináší prostě ten to zanícení, ten život, ten prožitek. Víte, ale hlavně jde o to, je to podobné jako ve vědě. Když Einstein přišel se svojí teorií relativity, tak to nebylo, nebo jakýkoliv věd, když přijde s nějakou teorií velkou nebo velkým objevem, tak to není o tom, že tam jsou lidé, kteří mu automaticky přitakají, nebo kterým je to jedno. Ten člověk musí je přesvědčit, musí tady být lidé, kteří mají, vždycky to byla role kritiků, a byli kritikové jako Samuel Johnson, který řekl, že Shakespeare má tak hrozný verš, že by za to měl být pověšený. Čili potom se pohled na Shakespeara změnil díky Goethovi. Musí tady být určitý, a zase Goethe neuznával spoustu jiných věcí. Ten člověk musí být vyhraněný. Pokud někdo přijde a bude vlastně z radosti nebo ze soucitu vůči všem ostatním tvůrcům říkat, já jsem otevřený všemu a všechno se mi líbí, tak je v tom něco divného. Jsou vyhraněné individuality i ve výtvarném umění, ale oni tím, že vypadli z toho uměleckého provozu nebo z té umělecké scény, protože vlastně... A proč vypadli? Když by právě měli být, když by právě takový Šalda, vemte si, jak byl vyhraněný, a Šalda byl vlastně základní pilíř literárního provozu první republiky. Jo? A publikovali ho všude, hádali se s ním, a ty polemiky, to, jak on byl ostrý. Šalda neměl parciální zájmy, to byl člověk, který se zajímal o vše, který byl člověk s rozhledem, ale já mám pocit, že dneska to je vlastně ta výtvarná scéna tak parciálně rozkouskovaná, že prostě jsou skupiny, ty hájí své pohledy, své názory. Ti jsou posvěcovaní zase těmi kurátory, těmi kritiky, kteří o nich píší, že? Čili dobře, co to jsou ten člověk, který prostě je tvrdošíjný a dělá si to svoje, tu svoji práci, a třeba nepotřebuje vystavovat, ale lidi nevystavuje. Dneska, jak se říká, třeba kdo není v médiích, tak neexistuje. Že? No dneska neexistuje. Dneska nebo pro mediálním světě, tak jako se o Gochovi taky mohlo říct, že ve své době, když žil, prostě neexistoval, protože o něm nikdo nevěděl a někde si řezal ucho a byl na pokraji šílenství a nakonec spáchal sebevraždu. Že? No, já chci říct, že... A teď je otázka, jestli v tom umění jde o to, aby člověk byl součástí toho, aby byl v médiích, aby dostával nějaký plat. Samozřejmě, že ne. No, jestli to je smysl umění, ale pak už to není o té kvalitě života.
Jo? Protože kvalita života se nedá tímto koupit, nahradit, obelhat nějakými takovými způsoby. No, tam se člověk musí vrátit do komůrky svého srdce před to všechno. Jako, je, jako když vnikne do života smrt, nebo silná milostná vášeň, nebo prostě něco opravdového, tak rozmetá všechny tady tyto věci. Máme-li takovou individualitu, tak o ní nebudeme vědět, protože ona nebude jaksi... Ona se nevleze do toho provozu. Do toho provozu se nevleze, ano. Který má prostě své pravidla. Jo. Čili dneska nemáme teoretiky, kteří by se zajímali o tyhle osobnosti, jo. Kteří by navštěvovali jejich ateliéry. Tam je, nechci to spaušalizovat, nebo nechci říct, že to je jenom tak, jo. Ale je to problém. Jo. Je to problém, jak v současném, tak jak je ten svět nastavený, tak to je taky otázka existence potom těch umělců. Že jo. Myslíte existence jako materiální přežití? Materiální přežití a tak dále. Že. Já jsem právě nesmírně rád a vděčný, že nejsem součástí jakéhokoliv uměleckého provozu v současnosti a že vlastně, když jsem vydával literární časopis 5 let zcela zadarmo, tak jsem si v něm mohl psát, co jsem chtěl. Mohu si myslet, co si chci, mohu si do Britských listů napsat, co chci a nemusím se bát toho, že se z toho poplácávání se po zádech nějak vyloučím nebo že někoho naštvu. Naopak jsem rád, když způsobím naštvání, protože to přece má už třeba ve filozofii se to bere jako určitou, bo jedna z cností filozofa je opravdu jako něco vyhrotit, vyhranit, ukázat nový vyhraněný silný pohled, který vyvolá novou debatu, který najednou způsobí reakce. Jo? Samozřejmě, že ten pohled musí být poměrně sofistikovaný a nemůže to být pohled nějakého hlupáka, ale když se podíváte na velké filozofy, ať už je to Descartes, Kant, Hegel, tak oni přišli s něčím zásadním a už na první pohled to nemohlo být pravdivé, protože to bylo tak nesmírně jednostranné, vyhrocené, ale přineslo to novou debatu. No? Najednou nový, neuvěřitelný vnitřní život. Tak je to i přírodní vědě. Já právě přemýšlím, jak by to vypadalo, kdyby se tohleto naroubovalo na výtvarné umění. Jo. S čím novým se ještě přijít? S čím objevným se lze ještě přijít, když se vlastně dá pracovat se vším? Se po ruce prakticky. Takže vlastně já si myslím, že to nové, s čím by ten umělec mohl přijít, je ten návrat k tomu původnímu. Určitě. Žít intenzivně ten život, teď jde o to, jak posoudit intenzitu prožitku toho života. V těch emocích, které člověk vloží do toho díla, a co chce vlastně sdělit, co chce říci. A jakou vlastně naléhavost má to jeho sdělení. A myslím si, že se budeme zabývat otázkou původnosti nebo identity českého umění. Já si myslím, že právě to souvisí s těmito věcmi, že to souvisí, že otázka původnosti souvisí právě s tím prožíváním, s tím tou hloubkou toho prožívání. Já jsem si jenom napsal, možná to bude lepší, to přečtu. K tomuhle tématu. Jedním ze základních kritérií kvality uměleckého díla je jeho původnost. A vlastním kritériem původnosti je stále míra prožitku autora, který je anebo není v díle obsažen. Na základě míry tohoto prožitku lze zkoumat samotnou hodnotu sdělení, tedy hodnotu vlastního dosahu uměleckého díla, přičemž význam díla spočívá v hloubce tohoto sdělení. Touto hloubkou se rozumí závažnost, naléhavost a schopnost v daném časovém úseku reflektovat tvorbou nejen svůj duchovní svět, ale i jistý stav možné vnější zprostředkované reality. Takhle jsem si nadefinoval vlastně to, co by se, jak by mohla vypadat původní, nebo co by mohlo být jako identita, nebo co by se dalo spatřit v současném umění, to, co je identické pro nás. Jo. Dám příklad, kubismus, Picasso, Emil Fila, to byl podle mě plagiátor Picassa. Jo. To je můj osobní názor. Ten otrocky přijal formu kubistickou, ale podívejme se, co s ní udělal třeba Josef Čapek. Ano. Jo, podívejme se na to, co se s ní dokázal vytěžit
Josef Čapek, který určitý principy přijal a vlastně obohatil svojí poetikou, tím svým duchovním vnitřním světem, který měl. Tak to je přece úžasná ukázka toho, jak zůstat v umění identičtí a vlastně jak oslovit, jak tím dílem oslovit svět. Josef Čapek je v tom úplně dokonalý příklad a já ho vnímám velice silně v souvislosti s jeho, řekněme, intelektuálním vnitřním vývojem, když jsem byl vášnivým čtenář jeho zápisku Psáno do mraku. Mm-hmm. A to si myslím, že je právě identita nebo originalita díla je daná tím, že to, co člověk má prožívat a je dílo o prožicích, je vždycky jeho originální. Pokud někdo pouze předstírá, řekněme, vnější projevy lásky, tak nemiluje. A nebo je jenom popisuje. A nebo jenom popisuje. Ale pokud miluje, tak je to jeho láska. Překvapí ho. Jakmile se to stane, překvapí ho to. No. A stejně tak je to, a je to něco nenapodobitelného, je to prostě jeho. On se takhle chová, když... Mě to, co jsem teď říkal o tom Karlovi Čapkovi, Josefu Čapkovi, tak mě chybí ve výtvarném umění. Je to chybí v celé kultuře. Ale chybí mi to i v literatuře. Chybí to všude. To je zase bratr Josefův Karel, že jo. To jsou nádherné knihy. Egon Hostovský. Že? Egon Hostovský, který dokázal v jednom odstavci v pěti řádcích popsat období 10 let, kdy tam člověk cítil krajinu, cítil tam ty lidi, všechno. Jo? Ale mně tam právě chybí u současné literatury to, že popisuje. Že tam chybí něco, co bych nazval imaginací. A totéž mi přijde i v současném výtvarném umění, jo? Že vlastně je to jenom demonstrace formy, nebo často to bývá demonstrace formy, možností výrazových prostředků. Čili sledujeme, už všechno se může. Jo? To je prostě vlastně výdobytek moderny. Postmoderní pohled na to je, že lze kombinovat cokoliv s čímkoliv. Jo, už neplatí to, že něco k něčemu nejde, protože tam to, že něco k něčemu nejde, ještě vytváří nějaký kánon, dejme tomu krásy. Který se má rozbít proto, aby se uniklo od akademismu. A nakonec se z toho všeho stal akademismus. Ze slovníku, kritických slovníků zmizely slova jako krása, něha, jo, nebo půvab. Jo. Já bych se vrátil k tomu, že mám pocit, že jsme příliš netrpěliví. Ostatně netrpělivost je vlastnost tady naší této moderní civilizace, že uvažujeme nikoli v řádu stovek let, ale v řádu. Mm-hmm. Máme pocit, že to, co se stalo před druhou světovou válkou, je už prehistorie, které nemůžeme porozumět. Kdežto kdysi se vzpomínalo na věci 500, 1000 let staré jako součást prožitkového světa. My jsme zažili neuvěřitelný... se nelíbí moc slovo vývoj, protože to je jako k něčemu lepšímu. Spíš neuvěřitelnou změnu na všech možných rovinách. Ještě nedávno jsme tu měli býtníky, měli jsme tu, kteří umírali někdy v roce 97 nebo tak nějak. Měli jsme tu velké osobnosti. Celé 20. století bylo plné velkých významných osobností, které jsme nespracovali, o kterých nemáme odstup, kterými jsme se zatím poctivě nezabývali. A my bychom chtěli hned teď, aby tady bylo nějaké velké umění. Pokud byl takový obrovský vzestup, tak je poměrně přirozené, že je určitá deprese, pád, určité rozmělnění, určitý akademismus, který jako vždycky předtím čerpá z toho, co bylo, takže avantgarda se paradoxně stala akademickou. Dlažební kostka je v muzeu, což je vlastně z akademičtila dlažební kostka. A my potřebujeme čas. I když se nám to jako lidem nelíbí, kteří žijeme svoje životy a víme, že tady nebudeme věčně, ale opravdu potřebujeme čas znovu všechno uchopit, potřebujeme čas, kdy dospějí nové generace, které začne ta prázdnota nenaplňovat. Budou mít jiný nový pohled. Ano, ano, už to pro ně, já si ještě vzpomínám, jak pro nás bylo úžasné mít digitální hodinky, jak pro lidi po válce. A to bude potom potřeba přepsat encyklopedie. Bude se podle mě hodně věcí měnit.
Po válce třeba bylo pro lidi úžasné, můj děda to byl příkladem, že se může najíst. A pro mého dědu triumfem života socialistického bylo to, že měl k obědu maso. A to bylo něco, co předtím prostě jeho předci nezažili. Jo? Takže uvědomte si, kolik mentalit se změnilo, kolik lidí, kteří jsou otec, syn, děd, žili v úplně jiných dobách, tím, jak to bylo, rychle se to měnilo, tak zkušenost mého otce a jeho dcer, teda mojí matky, jejího otce, syna mojí matky, tedy mě, a zkušenost mladších lidí, než jsem měl, prostě diametrálně rozdílná. Jsme v turbulentní době, jak je dneska oblíbené říkat, a tím nemyslím turbulentní dobu 10 let, tím myslím turbulentní dobu posledních 200 let. Jo? Byl byste pro financování, nebo jste, souhlasíte s financováním umění z veřejných prostředků? Tak já jsem dlouhodobý odpůrce placení živého současného umění jenom proto, že je současné živé umění a že nějaká... To je vlastně živení experimentování. No, kdyby to bylo experimentování, já si myslím, že spousta experimentování je zbytečných. My dneska v přírodní vědě zjišťujeme, experimentování v umění slouží k poznání, na odzkoušení nějaký vyjadřovací prostředku. Ale můžete si taky jenom hrát na experimentování. Experimentování, ano, no tak, taky. Experimentování je, není cílem jako uměleckého díla, je jenom jako součástí toho procesu vznikání. Já dám jenom příklad z přírodních věd. Přírodní vědy jsou, řekněme, takovým otcem experimentu. Odtud je to experimentální metoda, experimentální přístup. A my dneska s hrůzou zjišťujeme, že možná většina experimentů, které byly provedeny za posledních třeba 30 let, byla naprosto zbytečných a hloupých a k ničemu. Jo. Protože se jenom hrálo na experimentování. Čili teď je otázka, jestli... Jenom proto, že někdo je umělec, má nějaký výuční umělecký list a řekne... A nebo je jenom za to umělce označen. Nebo jenom označen. Tak jsme se bavili. Jestli to má smysl, já osobně, můj dojem je takový, že se těmito státními dotacemi vytváří určitý skleník, ve kterém ti lidé nejsou vystaveni opravdovému... životu. Nejenom životu, ale i... řekněme, kritice ze strany čtenářů, vzájemné kritice, protože oni, když žijí v tom skleníku, tak, jak se to říkalo našich poslancích, přece si kapři nevypustí rybník, tak nebudou se mezi sebou prostě hádat, že jo? Proto si budou poplácávat a ten napíše pozitivní kritiku na toho a ten na onoho. Takže dneska už vlastně nevidíte žádné opravdové pnutí, což by to umění mělo v sobě obsahovat, opravdovou diskuzi. Ale vidíte prostě takový, řekněme, uzavřený rybník, spokojený kapříku, kteří... Kdyby to nebylo, vytvořili se větší prostor pro to, že by si ty autoři... Pro to skutečné vlastně, experimentování, pro ty skutečné alternativy. Skutečně odzkoušeli to, jak to funguje. Tím, že... dejme tomu teda, vezmeme si, že někdo začne malovat, začne dělat, tvořit umění, je patřičnou skupinou lidí označen za umělce, je sunut do nějaké galerie, která má prostě punc té kvality, kde tedy tím pádem on zase povýší, jakoby naroveň toho, že už jako on vystavuje v dobré galerii, je umělec, ta galerie má nějaký výstavní program, nějaký výstavní plán, samozřejmě žádá o granty. Takhle by to pak mohlo fungovat a mnohem to tak jako funguje. Jenomže tohle vás učí, vede k tomu a šlechtí k tomu. Já to neobhajuju. To je určitá selekce, abyste byl dobrý v tom, jak žádat o granty. Když budete v tomhle dobrý, tak jste dobrý v tom prostředí. Jo? Ale teď je otázka, jestli toto je ta selekce. Jo? Já když si vezmu ta správná... Já si taky myslím, že není. Já když si vezmu sebe jako člověka, který je kultury milovný a který by chtěl třeba si přečíst nějaký dobrý literární časopis. Jo. Čtu třeba Times Literary Supplements, jsem pravidelný čtenář. A když se já podívám, zase nečtu art, fresh art. Když se podívám na naše literární časopisy občas, vyhýbám se jim, tak já mám pocit nejenom, že mě to ničím neobohatí, tak dobře nejsou pro mě, i když jsem daňový poplatník, ale to není pravda, že musí být pro všechny. Ale já mám pocit, že vytvářejí i pro mladé lidi určitou definici kultury, která nemusí obstát. Mm-hmm. Která už není založena na nějakých bojích, kritikách, napětích. Jo? Nemusí obstát. Jediné, v čem musí obstát,
což vidí ti lidi zatím, jo, co není vůbec tematizované. Tam se vůbec netematizuje otázka získávání grantů a jak je to složité, ale ten reálný život, řekněme, je o tom získat grant. Jo. A pak si psát nějaké svoje věci, na které každý kývne a které nikoho nezajímá. Přemýšlet o nápadech. Ano. Jo, takže vlastně... A ještě další věc. Ta galerie, která dostane grant, ze prázdnotou. To lidi tam nechodí. Čili tady to stát to financuje a vlastně tam vidíte jednoho člověka. Dopoledne. No. Druhýho nebo třetího tam vidíte odpoledne. Jo. Ale vlastně tam si myslím, že ta výtvarná scéna, tak jak je takhle uspořádaná, se dosti sama vlastně skleníkový efekt. Ona se uzavřela do svého světa. Ale jim to vyhovuje. Je to snadné. Lidé na to nechodí, protože... Oni nepotřebují lidi. Dejme tomu, jak jsme říkali, nejsou osloveni, nemá jak se oslovit, takže vlastně nerozumí tomu výtvarnému umění. Oni nepotřebují. Oni potřebují ty státní vemena. Jo, to je ta logika. A když se... takže vlastně ta galerie vlastně ani nepotřebuje ty lidi v té galerii. Vůbec ne, k čemu? Jo. Naopak, kdyby tam chodili lidé, jak jste viděl, když jsme byli spolu na některých těch obhajobách těch diplomových prací, tak lidé by se třeba mohli začít, pokud by je to zajímalo. Ptát a říkat, v čem je tohle umělecké dílo, v čem je tohle zajímavé. A tam jediná odpověď je, neruš, neptej se, no, ono, o to přece nejde. Ptát je špatně. Ptát se nesmí. A to svědčí o určité celkové, bych řekl, upadlosti té kultury, takové demenci, která, pokud není neustále vystavena kritice a opravdové kritice a opravdovým ideovým střetům, tak nemůže obstát a takhle, řekněme, nějak upadne. V tom ohledu já jsem proti. Byl bych velice pro financování kultury ze státních peněz v okamžiku, kdyby ta kultura sama zdravě mezi sebou žila, kritizovala se, kdyby tam byly výrazné silné osobnosti. Teď nedávno jsem četl, že když Šalda přednášel, takže stáli studenti až venku, jo, aby ho mohli slyšet. Jo. To je taky jedna z věcí, podle které poznáte ten zájem té veřejnosti a mladých lidí. A já mám pocit, že dneska to spíš je o tom, jako, tak nějak obalavnutit všechny, aby ten mladý člověk, který ještě má nějaké ideály, aby na té filozofické fakultě nebo na umělecké fakultě, dříve nebo či později, aby mu došlo, že jde vlastně jenom o ty granty, o ty peníze, a že vlastně všechna ta slova, umělecká díla, všechna ta takzvaná kultura je jenom takové opium lidu, taková nadstavba, která má jenom tak jako tam dělat zástěnu, zakryt to ohanobí toho jednoduchého ekonomického zájmu. A velice samozřejmě skromného, oni z toho nemají nějaké veliké peníze. Jo. Tam není hrozné, že oni se obohatí, tam je hrozné, že oni... umožňují vyvolávat ten skleníkový efekt. Slyšel jste o něco o nulové dani, kdy vlastně teď je petice nebo dopis, který byl odeslán na vládu, kdy mnozí žádají o to, aby umělec, který vystavuje, a kurátor, který se na té výstavě podílí, by měli dostat do státu zaplaceno. Měli by vlastně dostat mzdu. Za co? Za co? Za co? Za to, že tam vystavují, že vlastně ukazují hodnotu, že ten kurátor tam s tím strávil spoustu času, že by to měl dostat zaplacen. Čili už není, to je úplně nová věc, tedy už nejde o to, že ten umělec je rád, že vůbec vystavuje, ale ještě prostě vlastně chce dostat zaplacen. No, je to asi dáno tím, že neprodává, že jo? Protože kdyby byli kupci, kteří si to koupí, tak nepotřebují takhle... Tak by mu stačilo vystavovat. Ano, tak by mu stačilo vystavovat. No. Jo, to je dobrý postřeh. Ale pokud neprodává, že pokud vlastně je to lidem úplně ukradené a lhostejné, tak a my, co my spolu jsme prošli, ty galerie hlavního města Prahy, například, kde se dělá ta paní, co pletla ty vlněné látky pro nějaké mladé nadějné umělce, tak ve mně při vší... To má zaplaceno ze svého platu. Ano, z daňových poplatníků. Tak,
tak při vší snaze a otevřenosti vůči moderního umění, pro mě je tohle prostě jednak akademismus a jednak upadlý akademismus. A mě by velice zajímalo, kdyby někdo přišel a začal to hájit ve smyslu, že napíše opravdu sofistikovaný text, kde to začne hájit a vysvětlí to, řekne, na první pohled se Borisi Cvekovi může jevit, že to je tak a tak, tyto věci Borise Cveka napadnou, ale samozřejmě, to, ale, to tak není, proto, ale proto. My to teď ukážeme a já bych si to velice rád přečetl a velice rád bych s tím polemizoval, anebo se naopak nechal přesvědčit. Mě tady a to je to, co tady chybí. To je to, co, diskuze, ano, ale opravdová, náročná, hluboká, než se napíše pár nic neříkajících teoretických plků jo, někam. Jo. Ne, ne. Ostatně ono by se muselo kladivem zřejmě začít rozbíjet vůbec ty to teoretické haraburdí, protože obecně... Ono by se muselo odpovídat na otázky proč. Taky, protože jako... jedna z nevýhod avantgardy, těch izmů avantgardních je, že oni sice měli nějaké teorie, které jim sloužily k tomu rozbití toho akademismu a úniku z něho, ale ty teorie často byly neuvěřitelné, haraburdí pojmu, který nemůže obstát, které bylo jenom v té chvíli nějak účelné pro mnohem hlubší cíl, který bychom měli najít my. Jo? My zpětně z nadhledu těch 50 nebo 100 let bychom měli jednak revidovat to haraburdí té avantgardy, to pojmové a ideové, protože pak už to avantgardní směřování potom vede k tomu, že je důležitější ten pojmový obsah, to, co je pod obrazem napsáno, než ten obraz samotný. A to je velice nebezpečný trend. To je, no. Velice si, nebezpečný. Obávám se, že už je, no. Čili, protože tam, když už jde o pojmy, a to je zase další rovina celého problému, tak přece už by mělo přijít určité filozofické myšlení. Ne, že se odstřihnou prostě nějací kubisté a řeknou si, my tady máme svůj pojmový svět. Ne, tak pojďme tento pojmový svět vzít a pojďme ho opravdu prověřit, z hlediska konzistence, z hlediska toho, v jakém filozofickém kontextu je napsáno, co vlastně má znamenat. Pojďme to jako kriticky prověřit, racionálně analyzovat. No to by tady musela být vůle k tomu. A i vůle, i nápad, jo, protože já mám pocit, že opravdu my kolem té avantgardy tak nějak kroužíme. My jsme napsali něco jako manifest. My jsme napsali spolu manifest. Spolu, dávali jsme tomu docela dost času, jsme tomu věnovali poctivě a... Nevím, jaký to mělo hlas. No žádný. Žádný. Ono to ani nemohlo mít ohlas. Ono to může mít ohlas postupem času. Já pořád čekám nějaký ohlasy, víte. Já pořád jako... Ne, že by... Nečekám ocenění, nebo, ale očekávám aspoň tu, jak by říkal, o té kritické diskuzi. Aby prostě autoři a jejich dílo i v současném umění bylo prostě podrobeno skutečně seriózní kritické diskuzi. Jo. Že to, ta scéna to nebude vyhodnocovat tak, že ten člověk se bude cítit napadán, jo, jako osobně, že na ně někdo útočí, jo, tak jak to v mnoha příkladech je. Ale že se tam oddělí to dílo toho autora. Jo. Že se bude psát o tom díle a ne o tom, abych toho autora nějakým způsobem potopil a nebo ho naopak vyzdvihnul. Jo. Ale já si upřímně řečeno myslím, že pokud člověk by měl v životě právě pokud má být autentický, pokud má za něčím být, měl by být schopen zvládnout mnohem náročnější překážky, než to, že ho někde nějaký oponent nazve úplně nesmyslným hlupákem, jo? Neschopným blbcem. Jo? Já si myslím, že pokud Samuel Johnson řekl, že Shakespeare by měl být pověšen za to, jak strašný má verš, a z hlediska anglického klasicismu je opravdu Shakespeare hrůza hrůz, tak to měl právo říct, a kdyby mě někdo napsal, že moje báseň je prostě hrozná, nedá se číst, aby byl mnohem raději, kdyby to vyvolalo takovouto emoci, než kdyby to nebylo... Ale já si právě myslím, že to, když napíšu, že ta báseň je hrozná, že to je právě to málo, jo. No, ještě... Že to mi na tom bude vadit to nejméně, jako když někdo o mě napíše, ty obrazy jsou hrozný. Tak já budu spokojen s tím. Nebo respektive jsem nespokojen, protože já potřebuji vědět, aby proč jsou hrozné. Nebo kdyby... Proč jsou hrozné? Nebo kdyby... Jednak, nebo proč jsou špatné. Jednak, jo? Ale mě by nevadilo vůbec a nemělo by to nikomu vadit. Měl by být člověk už trošku vyspělý a právě zdatný z hlediska toho reálného života a těch opravdových problémů, tak by mu nemělo vadit, že o něm
někdo napíše, že třeba kdyby napsal člověk, nikdy v životě nenapíše dobrou báseň, protože si myslí, že je básník a nenarodil se s básnickým talentem. Já vím, že proč píšete básně. Píšu a mě by vůbec nevadilo, kdyby toto někdo o mě napsal. Mnohem horší je, a to se říká už dávno, dlouho, ignorace. Taky píšu básně. Já vím. Ignorace, mlčení, nebo takový ta nezájem, lhostejnost, to je problém. No. Ale člověk, to je další věc, člověk, jak jsme si o tom bavili, musí být trpělivý. To je tak jeden z velkých paradoxů naší doby, a krásně se to ukázalo třeba u hypoték, je, že my, kteří jsme plodem neuvěřitelných změn, nikdo před námi nezažil tak obrovskou změnu světa jako my, tak my si pořád myslíme, že ten svět bude vypadat furt stejně. Že v našem nějakém horizontu. Že my, a to je i důsledek naší duševní lenosti, povrchnosti, toho utopení v té přítomnosti. My si myslíme, nebo mysleli jsme si mnozí, si mysleli, že ceny nemovitostí budou neustále stoupat. Přitom krize, velká hospodářská krize, byla svědectvím toho, že se baráky nebyl... V Detroitu jsou domy, které nikdo nechce koupit. Jo. A tak dále. Ani zadarmo je nechce. A stejně tak my si přece nemůžeme představovat v umění, že to bude furt, že tady literární opty Deník tvar bude vycházet dalších 50 let ve stejné... Já sám jsem zažil v roce 95 tehdy velkou takové nadšení literární nad jedním autorem, který se jmenuje Tippelt. A psal jsem o něm i do tématu, že si na to vzpomínám. A dneska už prostě ho asi možná ani nikdo moc pořádně nezná, ale kdysi se psalo na první stránce toho tvaru, jak je to nová básnická krev. A mění se to. Čili není potřeba být traumatizován z toho, že přestanou vycházet literární noviny, že přestanou vycházet různé časopisy, že výtvarná scéna nebude prostě dotovaná ze státních peněz. No, já bych, naopak, možná, by já jsem spíš, možná by to vytvořilo zajímavý prostor. Já jsem spíš traumatizovaný proto, tím, že je. Že jo, tak. Jo, já naštěstí nemám žádné finanční zájmy na tom. Já dělám úplně jinou práci a nemám s tím nic společného. Jako potenciální kupec uměleckého díla. Jako potenciální kupec uměleckého díla bych byl mnohem raději, kdyby se ta státní dotace zhroutila a opravdu ti lidé se začali snažit mě oslovit, vysvětlit mi, proč bych si to měl nejenom koupit, v prvé řadě, proč bych se o to měl zajímat. Proč bych měl říct, pane XY, prosím vás, chtěl bych vidět vaše dílo, protože vidět ho je pro mě důležité. A 2 hodiny času strávený nebo hodina času s tím dílem a s diskuzí nad tím dílem pro mě nejsou ztracené. A obohatí to můj život. Jo? To je, ať mi toto vysvětlí. Bo to se zase vracíme k té otázce, k čemu je umění. A to je první věc, na kterou by si lidé měli odpovědět, když debatují o umění. A z toho musí vycházet. A tam jsou obsaženy odpovědi už na všechny další věci. Jo? Jestli budeme umění dotovat prostě jenom proto, že to je kultura, a řekne se, že kultura je dobrá, že kultura je všechno, co zrovna kultura je, tak to z hlediska tohoto pojetí umění, které je postavené na zkvalitnění života, nemůže obstát. Naopak to může vytvářet, ale to není jenom dneska, to bylo vždycky. Byly doby, kdy lidé měli tak rádi poezii, že psali všichni různé poezie a vycházelo to v různých místních plátcích. Jo? A bylo to hrůza a lidé se rozplývali nad nějakou stupidní, strašlivou básničkou jenom proto, že to napsala paní starostová. Jo, to jsme taky teď a to prostě bylo, hodnota byla daná tím. Jo. A výborně to kritizují romanopisy 19. století, třeba zrovna ten Dickens v Pickwickově klubu, jo? Kde je tam paní Hunterová. A pan Hunter potká pana Pickwicka a říká, teď všichni musí znát moji ženu paní Hunterovou, jak je vynikající básnířka. A teď cituje prostě její báseň, která je úplně stupidní o nějaké žábě na kameni, která tam zcepenila. A oni si prostě všichni v té skupince mysleli, že to je prostě nádherná poezie, protože ona je vzdělaná. Tam není opravdová kritika, opravdová otevřenost, opravdová tvrdost takového Dickense nebo lidí, kteří mají už širší rozhled a dovedou to zironizovat, setřit, zničit, ukážou tu prázdnotu a hloupost tady těchto postojů. To tady není, to tady absolutně chybí. No to, přesto bych se ještě vrátil k té otázce té srozumitelnosti umění. Existuje teorie, Bichlerova teorie symbolického pole,
kdy není možné, aby houslista, když napíšu, nakreslím Donutovi Osnovi houslistovi domeček, tak on ho nezahraje. Jo? A obráceně. Jo? Když se do mapy, kterou se dívám, dám houslový klíč, tak tomu taky nebudu rozumět. Jo? Čili tam jde o ten problém v tom porozumění mezi divákem a tím autorem v tom, vlastně do jaké míry ten divák rozumí symbolice toho obrazu. Vlastně co vyjadřuje, co ta symbolika znamená, pokud je to vůbec ještě symbolika. Jo? Čili, že se vlastně utopí v jenotajích, v náznacích. No, ale to je potom i otázka kvality toho díla, protože zase dílo by nemělo být přece o tom, aby jako člověk tak dlouho učil toho diváka, až ten divák řekne, prozřelo se mi to úžasný. Jo. Já jsem právě kdysi už na gymnáziu si schválně chtěl ověřit, jestli opravdu klasická literatura je tak úžasná, když se o ní učíme teda, a jak na mě bude působit. A začal jsem ji číst a úplně jsem byl ohromený. A nepotřeboval jsem k tomu žádný nějaký úvod, nebo že by mě někdo samozřejmě jsem si četl vysvětlivky k různým detailům z Dantovy božské komedie, byla to velice náročná četba, ale já si myslím, že čím je to dílo větší a silnější, tím by mělo toho člověka víc ohromit, anebo prostě nemá s tím nic společného. To je taky otázka, do jaký by to umělecké dílo zcela pochopit. Jo? Že ta intuitivní složka, o které mluvíte, je vlastně strašně nesmírně důležitá. Ale ono může být dokonce, není pravda, že všechna umělecká velká díla se musí líbit všem. Já bych dokonce řekl, no. Krásný příklad je Ludwig Wittgenstein, který byl z velice bohaté kulturní rodiny rakouské. Je to jeden z největších filozofů 20. století, znal kulturu a nedovedl se vyrovnat se Shakespearem. A ve svých poznámkách se k němu furt stále vrací a stále říká, ten Shakespeare to je prostě obrovská věc, ale já ji nedovedu přijmout. Jsou lidé, třeba v anglosaském světě je tradice nebo určitá tendence k tomu podhodnocovat Goethe, jo? Který je třeba pro německou oblast, ale i třeba pro mě, ovlivněn jako jeden z největších gigantů. Jo? Nemusí se vůbec shodnout. Jo? Ta role neschody může být veliká. Já myslím, že bláhovost, aby umělec očekával, že se bude to dílo, který vytváří, líbit všem. To je absurdní. Já jako autor můžu říct, že mám dva typy diváků vlastně v poslední době, nebo lidí, kteří nějak se vyjadřují k tomu, co dělám. Mám na mysli ty lidi, o kterých vy mluvíte, nejsou to lidi z výtvarného provozu. Tak jedni to, co maluju, přijímají a ti druzí to naprosto odmítají. Tam není nic mezi tím. Tam ty druzí, kteří to odmítli, říkají, to je hrůza, vy jste depresivní člověk, vy to, z toho jde strach. Jo? A ty druzí to přijmejí a chápou ty pohnutky nebo ty emoce, co mám pocit, že rozumí tomu, proč jsem tam obraz namaloval, co jsem do toho obrazu skryl a tak dále. A já těm druhým říkám, víte, to není jenom o mně, jo? To je i o vás, jak vy čtete to, co já maluji. Jo? Protože to už jsem tady zmínil, že vysílač a přijímač. Jo? Takže ona ta depresivita nemusí být jenom ve mně, ale může být i v tom člověku, který jako depresivní přečte. Určitě. To jako depresivní přečte, jo? A to je jenom tohle, takhle myslím, že se vás obecně vlastně nejenom, to není jenom můj příběh nebo to, jak se dívají lidé na mé práce, ale i ostatních kolegů vlastně v podstatě. Že? A jsme zase u té otázky toho porozumění. No. Tak u vašeho díla je velká výhoda, že máte ten svůj silný osobní příběh. A to si myslím, že je jedna z cest, kde se to umění, a to bude trvat, to je otázka určitě trpělivosti, je to otázka mladé, nové generace, jak se bude k tomu, bude nebo nebude stavět. Mm. A zase lidí určitých, protože může se stát, že těch lidí bude tak málo a budou mít tak malou šanci nad tou masou těch konzumentů, že už se nikdy nevrátí ta doba, řekněme, té kulturní civilizace a bude to tento upadlý nějaký současný jev. Ale
Myslím si, že to setkávání se s tím, se smrtí, se silnými existenciálními zážitky, nejenom jako s něčím, co se dá psychologicky manipulovat a psychiatricky manipulovat, ale s něčím, s čím prostě, pokud se člověk nevyrovná a jenom to odsouvá, tak jak už říkal Freud, tak bude žít v určité neuróze a jeho život bude nekvalitní, bude permanentně únik, útěk před něčím, tak že toto může být jedna z velmi silných cest. Velice přesvědčivých, protože nakonec, já když často přemýšlím nad tím, co dneska člověk, pro člověka ještě zůstává pevné a přesvědčivé, tak jsou to tyto zásadní řezy do života. Jo. Z nich smrt a umírání blízké osoby, pokud se správně uchopí, je to nejdůležitější. Samozřejmě si to dá uchopit jakkoliv, jako ve smyslu zapomeni na to, neřeš to, je tady, zůstává tady nějaký život, jo, není to přece, jo, že pokud ten člověk to opravdu neprožije do hloubky, to se dá vždycky, že nějak před tím uniknout. Dá, tam je otázka tomu, jak se k tomu člověk postaví, jo. Ale pokud do jaký míry, teď zase řeknu něco, co by mohlo se zdát jako patos, jo, tak jako něco, ale k umění patří jako, patos, k životu jako patří patos. Co je na patos? Umělecká poctivost, jo, nebo něco podobného. Protože to, že se bojíme patosu, to už je jako strašně divná situace, kdy už opravdu, jako kdyby... Tak já jsem měl spíš na myslet jako falešního patosu. Falešního. Jinak sám o sobě jako patos si myslím do tvorby patří. Jo. Do života všude. Do života taky, no. No, tak já se na ty chvíle vzpomínám, že, když jsem tady jaksi prožil něco velmi silného a... Co změnilo váš život? Co změnilo můj život, vlastně změnilo tvorbu a já po tom prožitku vlastně jsem přišel do ateliéru a teď jsem si obracel ta stará plátna, ty starší obrazy a myslel jsem si, že navážu plynule tam, kde jsem skončil. A ono to nešlo. Prostě najednou všechno to, co bylo z minula, mi přišlo plytké a vlastně hledající, takové povrchní. To je mimochodem dobrý argument, protože umění je opravdu o těch prožitcích. A že když člověk opravdu něco prožije, tak, vlastně vracíme na začátek. Tak se dostane někam jinam, že? A já jsem nemohl coubnout. No. Takže jsem se pokusil o to nové, co ve mně bylo, vlastně vyjádřit. A šlo to velmi, a jde to doposlat velmi obtížně. Ale nicméně mě každodenní práce, když mohu malovat naplně radostí a štěstím, na ten výtvarný provoz, který já mám tak pocitově, že se sedím v trávě, pokuřu si veřínko a tam někde běží ten peleton prostě, s vypazenými jazyky a tam se to nějak odehrává. Že? Otázka je, o co oni soutěží, že? Otázka je, o co oni soutěží, no. Ale o kus živance, no. Já jsem nejšťastnější, když mohu být v ateliéru a mám celý den, kdy můžu pracovat. A samozřejmě ty otázky, jaký to má smysl a jak dlouho to tady bude a jestli o to bude mít někdo zájem. Víte, já si myslím, to není tak aktuální, co by mě tak... Že díky tomu prožitku, že to umění by mělo být do prožitku, tak ten smysl vlastně trošku paradoxně koreluje s tím, co do toho ten člověk dá. Jako, možná je něco takového i v evangeliu, že ten, kdo se vzdá svoji duše, teprve ji najde a získá. Mm-hmm. Jako kdyby určité vzdání se toho povrchního soutěžení v tom peletonu bylo jedním ze základních předpokladů pro to, abyste tu soutěž vyhrál. Jako kdyby ti lidé, kteří jsou v tom peletonu, soutěžili na jiné trati a nepovšimli si, že ta skutečná soutěž je někde jinde. A že první a nejdůležitější krok, totiž ono by to mělo být těžké přece. To, co je v životě jednoduché, to, co jako jenom otázka, řekněme, kvalitativně stejného davu, který se odlišuje jenom určitou mírou kvantity schopnosti nějakého běžení. Proto mimochodem taky sport nikdy v životě nebude součástí nějaké velké kultury, protože to je tomu otázka nějaké kvantity, že se výše skočí. Ale u té kultury jde o to udělat tu změnu, tu kvalitativní změnu. Ano? Ten skok z toho
mundálního, povrchního, profánního, do toho posvátného a zásadního, co ten a co je mnohem důležitější než materiální zisk, uznání, často to uznání a přijetí je úplně nejdůležitější, že lidé se nejvíc bojí vyloučení. A přitom já osobně mám pocit, že žít mimo ty kruhy je mnohem osvobodivější a krásnější. No je to pocit osvobozující. Často se člověk bojí nejvíc toho, co mu nejvíc pomůže. Jo, udělat nějaký krok jako do samoty nebo do svojí opravdovosti a je posedlý představou, a která ho může na celý život inhibovat, zastavit, zničit. Je posedlý představou, že když ten krok udělá, že když udělá ten krok do svobody a vystoupí z těch povrchních lží, takže bude sám, že bude slabý, že bude opuštěný. Ale on se stane opak. Jenomže on to neví. On to neví. A často ho to může na celý život jakoby toto trauma, že nepřekoná, a pak je otrokem toho okolí a zároveň je nespokojený a cítí se vlastně sám. A ta samota je tak důležité téma pro něho, protože to má teď. A myslím si, že tam bude ještě samotnější. Tam jde o to projít tím strachem. No, ale ten strach je imaginární. Jako ten strach je reálný, ale to, ten předmět toho strachu je imaginární. Ten je imaginární. To jsou pohádky přece, kde ten princ jde a musí, a proti němu jde drak nebo něco, a on musí vydržet a on zmizí, ten drak. Jo. Když to vydrží, tak zmizí. Spousta věcí. Jo, já bych taky vyjádřil metaforicky, že když člověk překoná ten strach, tak najednou se tam otevře ta cesta. Najednou tam není to křižovatka, není to kruh, v kterém člověk bloudí, ale se otevře cesta, která někam vede. Já si myslím, že základní předpoklad je, že člověk nežije nebo nebude žít celý život v jedné a té samé realitě. Já jsem třeba v době, kdy mi bylo ekonomicky nejhůř, tak jsem a nemohl jsem najít nikde žádné uplatnění, tak jsem učil za 3600 korun na základní škole v Uničově. A postupně prostě časem, a dneska jsem na tom mnohem a mnohem lépe, uvidíme, jak na tom budu za 20 let, třeba zase mnohem hůře. Určitě jsou materiální podmínky, které člověk musí nějak splnit. Je otázka... Je potřeba zaplatit ty složenky, je potřeba zaplatit to pojištění, je potřeba zaplatit spoustu věcí. Je otázka, jak... Ale to je potřeba mít. Je otázka, jak na to ty peníze získat. V případě umělce, který, tedy dejme tomu, je to, že není, ale oni nejsou peníze ani vlastně v tom peletonu nebo ani vlastně v tom výtvarném provozu, ale člověk, umělec, který se vyváže z tohoto a byl třeba odkázán na soukromé sběratele, které získával osobními kontakty, doporučeními nebo takhle. Ty věci se překotně mění, ty sběratele najednou nemusí mít peníze, přestanou kupovat, přestanou to umělce podporovat vlastně, že jo. Takže najednou ten umělec je bez prostředků, potřebuje to platit. Co má dělat? Že? Já se ptám záměrně takhle, co má dělat. Jo? Jako trošku tuším, co bych já dělal, kdybych se mi to stalo. Ale co má dělat? Má chodit tedy někam do zaměstnání? Že? Má dělat. A nebo prostě, když chce žít tou tvorbou, jo, to je... Není to úplně jednoduchý. Já myslím, svoboda umělecké tvorby je jako náročná potom. Ale to není od toho, aby to bylo jednoduchý, to je v prvé řadě. To právě by mělo být složitý. A druhá věc, vezměte si, jak žije většina lidí. Jo? Většina lidí, já nevím, jaký je tady průměrný plat, ale většina lidí má hluboce podprůměrné platy a musí chodit od rána do večera do práce, dělat nějakou... samoobsluze nebo někde nějakou těžkou, náročnou práci dělnickou, a je otázka, jestli umělec by jako na tom měl být a priori výrazně lépe, jo. Nebo vlastně oč mu jde a co sleduje, jakou tu řekněme prosperitu svého života vyžaduje a potřebuje ke své existenci. Ano, jaký... Ale máte pravdu s těmi sponzory a s životem sám by měl hledat nějaká řešení. Já si myslím, že v životě v podstatě neexistují standardní řešení, že každý ten životní příběh má svoji vlastní linku a často je to otázka určitých náhod. Určitě snažení, hledání, a to, že člověk spadne do bídy, to se může stát i tomu peletonu, který tam soutěží. To je, jestli to je ten největší problém
člověka, aby se nedostal do bídy, tak si myslím, že nemůže být umělcem, protože... Nad tím se nedá přemýšlet. Tam by mělo být něco důležitějšího. No. Ale bída hrozí každému. To je ostatně vážná nemoc spojená s přerušením nějakých rodinných vazeb, upadnutí do nějaké absolutní samoty. To se děje. Je to nepříjemné. Kde ten umělec má tu jedinou potřebu, to znamená pokračovat na svém díle. A tak jsou to komplikace, které ale tak nebudeme, nejsme jediný, kdo je měl. Že jo? Já mluvím obecně, že to mají lidé, že to i bohatý člověk může takhle, řekněme, spadnout poměrně dolů, takže... Já si nesmírně tedy vážím právě té umělecké slovy v tom, že ještě nejsem, protože jsem nebyl v tak vážných existenčních potížích a mohu sem chodit do toho tedy a malovat. A to je pro mě nesmírně, to si nesmírně vážím. Že naplnit čas třeba něčím, co jsou obory, jejich smysluplnost se mi zdá větší než umělecká tvorba. Jo. Ale já vím, můžete namítnout potřebu kultury a potřebu umění. A je to pravda. Ale nesmírně se to vážím, že mohu sem chodit a můžu pokračovat. Dále pán a dále prostě okolnosti. Já vám rozumím. Ono je to zase, bych se vrátil k začátku, k té kvalitě života. Umění by mělo zároveň dát člověku sílu a schopnost přežít i ty ekonomicky těžké a bolestné okamžiky, které se mu, mohou to být i dlouhodobé problémy. A samozřejmě je dobré, aby člověk si vydělal spoustu peněz a aby byl šťastný i na základě nějakých uspokojení základních sociálních potřeb nebo i těch více než základních. Ale zrovna z hlediska umění tohle není přece to nejdůležitější. To není smysl života. No. Splatit složenky není smysl života. Teď je otázka, proč to není smysl života. No, protože ten život prostě se zpovrchní a stane se zbytečným. A tak jak jsem o tom mluvil u té Světové zdravotnické organizace, že ta kvalita toho života... A potom je také otázka celkového nastavení společnosti. Jestli společnost nesměřuje ke stále většímu rozvírání nůžek mezi bohatými a chudými a celkovému chudnutí společnosti, což je špatně. A jestli by nebyla správná určitá lepší, řekněme, redistribuce bohatství, tak aby, řekněme, střední třídy byly bohatší a chudé třídy byly více podobné středním a aby si, řekněme, obrazy mohly potom kupovat i běžní lidé. Tak, to jsem chtěl vlastně doplnit, že já, když mě bude potečet do střechy, tak já nechám vydělat klempíře, protože sám to nezvládnu opravit. A nechám mu vydat, že to je ten klempíř, a od něj se to možná ani neočekává, jo? Si nekoupí obrázek, jo? Ale vlastně si ho nekoupí ani lidi, kteří od nich se to očekává, že by si mohli koupit. Ale to je možná důsledkem ani ne neochoty těch lidí si koupit obraz, ale jaký si mají koupit, když je to opravdu všechno jedno, když tady není opravdu nějaký výrazný pocit. Za mnou jednou přišel kamarád a chtěl si koupit obraz, takový nějaký, řekněme, spíš dekorativní obraz. A já jsem mu nedovedl jako nějak říct, jako jestli to je lepší nebo ono je lepší. Jako v obchodě někde, ne opravdu od nějakého umělce za větší peníze. Je otázka, jakou roli vlastně by ty obrazy v té domácnosti měly ještě mít, co by člověk z nich měl získávat. Ale určitě, pokud by placení složenek měl být ten problém, že člověk žije jako v podstatě v bídě, ne nadstandardní život, ale v bídě, tak je někde chyba v té společnosti, pokud žene lidi do bídy. To by se nemělo stát. Ta společnost by měla být dostatečně bohatá a je dostatečně bohatá. Akorát, že to bohatství je pouze na straně velice malého promile lidí, čili není tam nějaká rozumná distribuce toho bohatství. Čím bychom tedy vlastně dnešní debatu mohli skončit?